Ahoj, zdravím všechny u dnešního videa, jmenuji se Matěj Vlček a jdeme se spolu podívat jako každé pondělí na tržní výhled na kryptoměny. Jako vždy začneme u S&P a podíváme se, co jsme si zakreslili minule. Na co jsem poukazoval, je tady oslabování momenta v této části rally, která začíná, dejme tomu, o, zde. A pokračuje tady nahoru. V této části rally vidíme, že jsme šli prakticky jenom nahoru, ale zanechávali jsme tady za sebou nevyplněné gapy. A co já jsem říkal, že pravděpodobně bude nějaké oslabení a zaplnění těchto gapů. Tím, že já tady vidím tu zónu, která je na 0.75 range a na polovině tohoto velkého gapu, kterou zde mám zakreslenou a stále čekám na pullback směrem k ní. Víme, že minulá vyklí svíčka byla nějakým způsobem oslabení po delší době, to dejme to že máme 1, 2, 3, 4, 5 svíček nahoru, tak konečně přišlo nějaké oslabení, aby se ten trh dostal do nějaké rovnáhy a myslím si, že toto jen, jenom tato svíčka na nějakém týdenním grafu stačit nebude, až se podíváme ještě níže. Vidím to od nějakým těm 4092 dejme tomu. Ten na daily. Tady víc máme furt ten stejný predikční model. To samé, když se na to podíváte, tady velký gap nějakým způsobem snaha o zaplnění, jdeme směrem nahoru a tady oslabení momenta a to zaplnění, které já vidím níže. Dost často se stává, že se tyto gapy zaplňují celé, jelikož já tady nepoužívám software, kde bych viděl do toho volume pro tyto analýzy, tak beru jenom tu polovinu, ten hrubý odhad, kde by tak přibližně mohlo být ty oblasti toho vysokého malého volume. A věřím, že trh se směrem k tomu vrátí. To je tady zajímavé dále. Vidíme, jak se nám rozvíjí tento roční profil. A když se podíváme oproti minulému ročnímu profilu, tak to POC máme výše. Stále se drží výše, což je pro nás býtší indikátor. Takže furt se posouváme nějakým způsobem výše s těma POCčkama. Tady za tento rok, tady za tento rok, tady za tento rok. Dokud se bude držet toto, že ty POC roční se budou posouvat výše, tak stále věřím v nějaký, nějaký, nějaký pohyb směrem nahoru. Takže tak. To se, to se týče z nějakého technického hlediska. Ještě se podíváme o něco níže. Podíváme se, dejme tomu, třeba na jed, jednihodinový graf. Musím se odmazat tyto věci. A koukneme se na nějaký vývoj, jak jsme odevřeli. pryč. To, co já tady vidím, je zajímavé. Je vždycky uh, nějakým způsobem, to, co tady poukazuje, rotace, nějakým způsobem pohyb nahoru rotace, pohyb nahoru, který je modře a rotace. To, co otáčí ty trendy, jsou nějakým způsobem ty dlouhodobější rotace. To můžeme vidět i tady. Tady ta rotace otočila tento pohyb směrem nahoru. Tady došlo k rotaci a pohyb směrem dolů. Dost podobný scénář může nastat zde, kde nějakým způsobem máme pohyb nahoru a tady by došlo k nějaké rotaci. U, vůbec bych se tomu nedivil, kdybychom šli se podívat níže. A tady vidíte, že taky byl nějakým způsobem gapy, které jsme chodili zaplňovat. A tyto gapy máme zde. Tohle je přijde velmi podobný scénář a myslím, že ten trh bude mít tendenci nějakým způsobem testovat to volume, které aktuálně bude někde tady výše v této rotaci, takže nějaký test a dále pohyb směrem dolů. To je u S&P asi všechno. Jdeme se podívat na výkly a jdeme se podívat na Nasdaq. kterou nechci tentokrát. Nějakým způsobem to nazumujeme. A koukneme na to. Furt tady drží ta zóna. Ta rezistenční zóna, kterou jsem kreslil v minulé video. Furt si stojím za tím, že tady je oslabení momenta. Tady nějakým způsobem potom oslabení momenta došlo k nějaké rotaci. Došlo k proražení struktury zde. Směrem nahoru. Po pullback a proražení struktury znova. Takže se furt nacházíme v nějakým způsobem v nějakém uptrendu z dlouhodobého hlediska, kde ale dochází k oslabení a tady už i na tom nazdaku dochází k rotaci kolem té horní. Je důležité sledovat ty korelace, protože dost často, když dochází k nějaké rotaci a vidíte, že máte i potvrzení třeba na tom nazdaku, na, na nějakém další, na tom dalším korelovaném asetu, tak je dost pravděpodobné, že ten scénář, který máte korelovaný, je ten více více pravděpodobný. Tady se podíváme, tak tady bylo nějaký způsobem, ta rotace byla kratší, na už se teda podíváme na daily, ale ta rotace tam taky byla která ten trh otočila. Když se na to podíváte zde, Tak musím nějaká rotace, která otočila ten trh. Tady vidíte také rotace, která otočila ten trh. Takže tak. Takže tady vidím nějakým způsobem tu rotaci, která by určitě mohla otočit ten trh minimálně na to zaplnění tady toho gapu, který máme zakreslený šedě, stejně jako tu reziduční zónu. Ještě ho zde vyznačím. Tento. A já jsem furt nějakým způsobem zastánce toho, že tady nám sedí likvidita a my půjdeme, podíváme se nějakým způsobem níže pod tu likviditu. Tady využívám fibo, které jsem zanechal nakreslené z mého videa, je to fibo tohoto low, tohoto high. Myslím si, že určitě je zajímavé, když se podíváte tak tady, je furt nezaplněný gap. Furt je tady nezaplněný gap a ten gap se nachází pod tím golden ratio, což by se mohlo krásně stát, že byl pullback pull na nějaké to Golden Ratio, kde spousta traderů naskakuje bez nějakého potvrzení. Tady by mohl přijít nějaký menší bounce a zamítnutí níže. Kde Golden Ratio tady budou stopky lidí, které tady Golden Ratio, a zde tady na té, na té úrovni 0786 se nachází tento gap. A tady by mohla být určitě zajímavá úroveň. Podíváme se také níže no, i na tom Nasdaqu. Takže si musím toto smazat. Kvůli tomu nižšímu time frameu. Takže takto. Tady můžeme vidět tu rotaci o něco podrobněji. Když se na to podíváte, tak takto. A co, co v té rotaci sledujeme? To, co se tady ukazuje. Je jedno, jestli se jedná o nějaký vyšší time frame, dejme tomu weekly, nebo o nějaký de, denní time frame, nebo o hodinový time frame, dejme tomu i o nějaký 15-time frame všude. Když je range, tak sledujeme výběry Liquidity jedna druhá strana. Tady vidíte, že to opravdu funguje. To no nevymýšlím. Výběr, výběr likvidity. Mám výběr na této straně. Vracíme se směrem k této polovině. Když se podíváme na tu range, vezmeme si z ní polovinu, kterou já si označu jako pivot, tak se podíváte, že pod ní jsme se dostali. A tady vidíte zamítnutí té poloviny. Svíčka není uzavřená, ale máme 20 minut do uzavření, což pokud ta svíčka nějakým způsobem uzavře takto, tak si myslím, že půjdeme právě níže, jako jsem ukazoval ne na Nasdaqu. Jdeme se podívat na dolar, jestli nám sedí ten scénář, který si tady kreslíme pro S&P a Nasdaq, kde vidíte, že ty scénáře jsou prakticky identické, je to nějaký pullback na nějaké zaplnění těchto gapů. V krátkodobrém horizontu určitě v nějakém tom intratýdenním výhledu to určitě vidím níže. Koukneme, si nám to koreluje i s dolarem. Začneme určitě od výklid grafu. Co já jsem tady kreslil minulé video je výběr, úspěšný výběr likvidity na této straně a nějakým způsobem pullback výše. Pokud chceme vidět dolar výše, tak by to znamenalo oslabení indexu. Tady jsme si kreslili tuto rezistenční zónu, kterou jsem říkal, že buď se tady zastavíme u této rezistenční zóny, anebo ji projedeme směrem k polovině. Tato rezistenční zóna se nachází na 0,25. Tohle jsou ty úrovně, která používám na tu range. Používám zde úplně jiné Fibonacci než pro trend, a osvědčilo se mi, že ty trhy mají tendenci reagovat v těchto, v těchto, úrovních. Jak vidíte, tak tady reakce, reakce, reakce. Jo, tady vidíte taky reakce na polovinu. Reakce na 75. Tady, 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 tady. Jo, tam vidíte, že, že ten trh nějak na ty ten, úrovni má tendenci reagovat. Proto používám jiné Fibonacci pro, pro range a jiné Fibonacci pro trend. Určitě, pokud se to někdo chce zjednodušit, tak bohatě stačí ta polovina. Ta je nějakým způsobem směrodatná, protože ta je nejdůležitější a určitě vám nějakým způsobem uh, tam, jak, jak, se ten trh bude vyvíjet, protože dost často se stává, že ten pullback odsaď je třeba jenom k té polovině. Odsaď jenom k té polovině. Víte, že ty pullbacky, uh, když ten trh chodí vybírat tu extra, uh, liquidity, tu likviditu mimo tu range, tak dost často se vrací jenom do té poloviny. Takže pokud, pokud tam samozřejmě začne rotovat, překoná to, tak je to pohyb dost často na druhou stranu té range. Takže takto. Co tady vidím na tom dolaru, je určitě nějakým způsobem tady zaplnění tohoto, kam už, se, kam už my se dostáváme, takže nějaký mělčí pullback tady může ještě nastat. A pak pohyb tuto rezistenční zónu, kterou jsem se zakreslila minulé video, se nám nepodařilo na poprvé překonat. Ale vidíte, že ta reakce od ní není tak silná, že tam není nějaké silné zamítnutí, že je tady spíše rotace pod, pod tímto levelem. Pokud máte nějakou rezistenční zónu a nakreslíme si to o něco výše, Jdeme tomu, že nakreslíme si dva scénáře, tady máme jednu rezistenční zónu, tady máme druhou rezistenční. Pokud ten trh půjde a půjde do té rezistenční zóny nějakým způsobem v tom trendu, narazí do ní, od ní se nějakým způsobem ostře odrazí, u nějaký pullback a jde níže, tak to je úplně jiná situace, než pokud máme nějakým způsobem trend, narazíme nějaký klíč, nějakou klíčovou rezistenci a my kolem té rezistence začneme nějakým způsobem rotovat. Pak často tam může přijít nějaký pullback na vybrání likvidity a pak dost často přichází průraz. Pojďme si to nějakým způsobem vysvětlit, proč. Tady o této likvidě jsem se bavil, jenom jsme věděli, a pak ta likvidita vzniká také tady. To znamená, že my vybereme jednu likviditu tady ve spodu a pak pokračujeme v pohybu celkového trendu. Proč se to tak děje? No tady je to hrozně jednoduché. Tady v této rezistenci dost často budou objednávky. Budou zjistit naštosované objednávky. Pokud ten trh přijde a vyjde k nějakému razantní reakci, razantní vyprodej, tak to znamená, že tyto objednávky byly dostatečně silné, aby tuto úroveň udržely. Pokud se tak však nestane, a máme tady taky máme samozřejmě objednávky, a tady těch objednávek bude třeba méně, tak to dost často znamená to, že ten trh jde, tady ty objednávky vybere, dejme tomu tady tu jednu ze tří, jeden ze tří těch bloků, pak se vrátí zpátky, tomu ale nestačí, furt tady silný zájem nakupovat. To znamená, že on se vrátí výše, vybere třeba druhou třetinu těch objednávek, co tam je, furt mu to nestačí, vybere tu třetí, třetí třetinu těch objednávek, furt mu to nestačí, jde zpátky a ty pullbacky jsou tady mělké. A pak už tady nezbydou žádné objednávky, žádné, nic. A tím pádem může dojít k proražení té rezistence. Rezistence víceméně nějakým způsobem, pokud to vidí nějaký trader, tak to dost často vidí jiný trader a dávají si tam proto třeba, dejme tomu, shortové nebo prodejní objednávky. A to znamená, že ty lidé pak mají, mají šanci tam nějakým způsobem tam zavírat ty pozice nebo tam otvírat ty shorty. Takže takto, jenom k nějakému dovysvětlení, ať ty rozvádím ty koncepty, jak já uvažuji. To tady vidím zde a vidím tady tu rotaci, tento první scénář, že to zamítnutí nebylo až tak silné, tím pádem vidím furt ten možný potenciál nějakým způsobem se posouvat výše na tom dolaru, což znamená, že pokud se na dolaru pustíme výše, tak S&P a Nasdaq máme kotovaný obchodování k dolaru, to znamená, že na S&P a na Nasdaqu se bude posouvat níže. Inverzně. Jdeme na kryptoměny. Koukneme se na total market cap. Projeme ty toutly jako vždycky. Co vám tady chci ukázat, co jsem tady měl na kreslo. ta samá pohádka. Jedna range, druhá range. Tady už dost lidí jsem sledoval, že už je hodně bullish. Na proražení této části range. Proč, jak vidíte, tak tady nějakým způsobem se mohlo zdát, že toto je pouze výběr a pak už jsme ho tady překonali. Jenomže to se nestalo. Jak vidíte, já jsem tady zakreslil tu červenou range, že si myslím, že tady při nějaká rotace a pohyb směrem dolů. To je tu modrou šipu z toho minulého videa, kterou jsem tam na skále nechal. A vidíte, že to tak je, že tady nějakým způsobem došlo k vybrání té likvidity a posouváme se směrem níže. Teď otázka, kdy my si můžeme zastavit. Když my se podíváme na ten pohyb, a to už si ukážeme, pak, to už si ukážeme na Bitcoinu, Tak co je pro nás zajímavé? Co je pro nás zajímavé, když se podíváme na to, kde bychom se mohli zastavit na nějakých rezistencích? Tady máme roční profil. A víte, že to POC je tady. Pokud my jsme se posunuli POC směrem nahoru a došlo k nějakým sem proražení toho POC, značíme třeba takto. Máme nějakým sem tu rotaci, která tady vytvořila ten velký objem. Pohyb směrem nahoru. Pak máme pohyb směrem pod POC. A vidíte, že je snaha to POC zamítat, tedy vidíte tuto svíčku, která znamená, že jsme neudrželi tu cenu nahoře, ale ta cena se zamázla směrem dolů. Tak vidíte, že pokud takto to bude pokračovat a takto uzavřeme, máme to na denním grafu, tak si dost často může stát, že my zamítneme to POC jako tu silnou rezistence a pojďme se podívat níže. Pojďme se podívat na nějaký další možné rezistence. Když se podíváme ze structure, uh, tak já tady vidím nejsilnější rezistence z tohoto pohybu za mě byla tato. Kterou pokud my překonáme a překonáme tuto rezidenci směrem, tento support směrem dolů, tak to znamená, že my se musíme dostat pod tento level a já mu zakreslím lépe, ať to můžete vidět, ať je to nějak přesné. Tady to low, této rotace, je pro mě, pro směrem dolů je problém pro Bitcoin. Pokud my se dostaneme pod toto low, jak jsme tady nějaký pullback ještě, dostaneme se pod toto low, pod tímto low my uzavřeme Potvrdíme ho nějakou svíčkou, kterou jsem tady kreslil, dejeme tomu nějakým zamítnutím. A po, tak pokud se toto nastane, proražení, zamítnutí, tak se podíváme určitě ještě níže. Tady my zamítáme to, to POC. Což pokud my zamítneme to POC, tak to je úplně stejně jako zamítnuli toto. Znamená to pohyb, že pokud to POC zamítneme, tak se podíváme sem na tento level. A tento level máme nějakým způsobem... 26 500, dejme tomu, je to další pokles o nějakých 1000 dolarů 1000 za Bitcoin, takže další zastávka za mě tady. A pokud ani tento support neudržíme, tak vidíte tady ty dlouhé svíce, které jsou na zaplnění. A ve finále, tady vidíte to, co tady kresím to, ty, ty videa, a to je ten CME GAP. Vidíte, že tady používám ty futures, ty CME futures, a víte, že tady zůstal GAP, že tady zůstal volný GAP, který je ne, ještě nezavřený ten gap se dochází, nachází, tomu, když vezmu zase, jo, nevidíme toho vodu, nevíme, co tam dělo, nemá, ne, nemá, neplatíme si do sfér, nepoužíváme ho, použijeme polovinu. Tím se nám determinují ty odchylky. Jo, když se na to podíváte, nějaký způsob tam měl nějaké volume, tak o, v půlce, kdyby to POC bylo tady, kdyby tam byla nějakým způsobem tady z té svíčky nějaké, nějaké ně, naopak nějaké malé volume, tak tím, že vezmete půlku, tak máte víceméně největší šanci, že se tam trefíte. Takže půlka. Proto ji tady beru protože tady nepoužívám softwary, které se zabývají volume, ale pouze TradingQ. Takže tady vidíte ten gap, nějakým způsobem ten liquid void, který může dojít k jeho zaplnění. Pokud my zamítneme to POC, které je tady, pokud zamítneme tento úroveň, která je tady, tak si myslím, že je dost pravděpodobné, že my budeme postupně zaplňovat tyto gapy. A můžeme se podívat až k tomto s gapu. Tam samozřejmě záleží, jak ten trh bude reagovat, jak bude reagovat tady na této zóně, jak bude reagovat tady. Vidíte obrovský klaster toho volume. Takže myslím, že tady třeba je dost možné, že třeba tady přijde ještě nějaká reakce. Dejme tomu nějakých 23 500. To bude hrubým zase koukám na tu půlku jeho toho klastru. To je nějakých těch 23-23 500. Takže tak. to Ještě abych rozminul tu myšlenku s tou toutu. Jdeme na dvojku co v té dvojice máme? No všechno kromě Bitcoinu. Takže koukneme se na to, jak, vypadá, jak to vypadá kromě Bitcoinu. Tady jsme nějakým způsobem měli nějaké highs, které, které jsou z mého pohledu likvidita. Víte, že ten trh je nějakým způsobem tady oťukával. Pak je prorazil a vrátil se pod ně. Takže zajímavý level pro nás je toto teďka. Jak si trh poradí s tímto levelem? Jestli ten trh teďka půjde, a nějakým způsobem ten trh bude zamítat, tak, se, tak jo, tak vidíte, tak tady budeme pokračovat opět níže. Tady vidíte také ty gapy. Tady se to všechno prakticky shoduje s tím scénářem, který já tady tvrdím. Já jako jsem tvrdil uh, minulé, nějaké, minla nějaké tři týdny, že jsem spíše bullish, tak tady vidíte, že teďka, se, teďka je ta korekce, o které jsem mluvil. O není důvod naskakovat do těch kryptoměn brzy po nějakých těch dlouhých pohybech. A já se kouknu, kolik bylo to high. Nějakým způsobem Uh, jo, 108% to je dost, uh, takže 108% bylo nějakým způsobem high a dost lidí od té doby, co já točím videa, jsem byl nějakým způsobem tady v té range a v tu chvíli už pro mě vůbec nemělo smysl tak jako kryptoměny nakupovat do nějakého dlouhodobějšího portfolia. A říkal jsem, že já budu třeba s nějakým nákupem čekat na nějakou korekci, kde jsem vám ukazoval, že tyto korekce tady velmi často přicházejí. Tady víte jednu třeba 22%, tady víte další korekci, ta byla 8% a tak dál. A ty korekce přicházejí. A zvlášť když vidíte, že se nějakým způsobem oslabuje to volum, to momentum, o které já tady mluvím. Že jdeme rychle nahoru a pak už nemáme tolik síly. Tak dost často potom přichází ten výplah dolů. Tady jsem si mochodem nechal nějakou, nějaký, nějakou, nějaký, level, na kterém jsem si myslel, že se podíváme v minulém videu. V minulém videu to bylo, to bylo pondělí, to bylo tady, to jsme byli tady na této svíčce. A říkal jsem vám, že si myslím, že se podíváme sem, níže na tento support. Takže tady k tomu poklesu, když koukneme na tu zavření svíčky, nějaké 4,5% nakonec ve finále opravdu došlo. Takže takto, takže nějaké predikce se nám tady vydařily. A jdu dokončit tu myšlenku na té dvojce. Která se ve finále shoduje s celým tím scénářem, o kterým tady mluvím, nějakým způsobem tady třeba pullback do, té, do této rezistence a zde, zde se uvidí. Stejně jako, stejně jako u ostatních rezistencí, kde jsme se bavili. Tohle může být třeba rezistence, která se bude prolínat s tím POC na tom bitcoinu. Když se na to podíváme, tady hezky dozváříme ten obrázek, tak tady máme taky o kousek, o kousek výše, tady máme to POC na tom bitcoinu. Tady vidíte, že máme také o kousek výše rezistence. Total trojka. Toto to roky jsou alty a alty jsou pro mě nejzajímavější nějakým způsobem v tom dlouhodobějším. Tady máme něco z minulého videa, tak já to promluvím, pojď to máme hezky. A nakreslíme tady tu range, o které se tady bavíme. Jako se tak takto. Ty altcoiny jsou ve finále opravdu nejzajímavější v těch pokročích fázích toho bull marketu. Když se to podíváte, tak tady, tady nemáme asi, máme tady dostatečný množství dat když se na to podíváte, tak to je crypto market cap bez bitcoinu a bez etera. Takže opravdu ty malé altcoiny, na kterých se opravdu dají vidět ty větší peníze, pokud samozřejmě zvládnáte řídit riziko a nějakým způsobem rozumíte technické analýze. Tady jsme tomu třeba, jsme měli nějakou rotaci, když se na to podíváte, můžeme vzít tady rotaci nějakou dlouhodobou, nebo můžeme vzít rotaci jenom tady takto. A když se podíváte, tak po této rotaci, což tady víte, že tady rotaci máme taky, tak po, těch rotacích přichází ty nejvostřejší pohyby na těch altech. A víte, že ty alty, jsou schopný udělat. A to si vemte, že máte všechny alty. To jsou nějaké alty už budou z těch minulých bull marketů třeba mrtvé, že už vůbec nebudou se jak po jsem pohybovat. Když se na to podíváte, tak vždycky, když máte nějakým způsobem ty bull markety, tak když byl bull market nějakým způsobem jako 18, pak nějakých těch 22, tak když byl nějakým způsobem další bullmarket. tak každý bull market má nějakým způsobem svoje altcoiny, které v ten bull market vystřelí a jdou nahoru. Vystřelí a jdou nahoru. Jenomže těch těch altcoinů, a to je ta myšlenka, co tady chci při přibývá. Protože dejme tomu nějaké ty dřívější bullmarkety, jsme měli těch altcoinů pár. Další bumarket u všech altcoinů bylo více. A když se podíváte, tak tyto altcoiny, z toho minulého bullmarketu, No pokud se na to podíváte jenom z toho investorské psychologie, tak když víte, že jste na tomto altcoinu, tady dovali jste mný bullmarket, koupil jste si nějaký altcoin a ten altcoin vám nějakým způsobem nevyšel na něj ten obchod a podílali jste na ně, ně nějaké peníze tak tyto altcoiny už pravidle dost, dost, často pak o ně není takový zájem, takže se nějakým způsobem třeba, třeba plácají, plácají se nějaké altcoiny a zase jedou nové altcoiny, které jsou typické pro tento bull market. A všechny tyto altcoiny jsou zaznamenané v tomto market capu a přesto, když se podíváte od nějaké tady rotace, a to když jsme vzali třeba fakt úplně odlou low, toho covidového tak se podíváme, že ten, ta market kapitalizace těch altcoinů udělá úplně, Nesmyslné procenta. Takže ty altcoiny jsou určitě zajímavé, ale jak vidíte, tak na těch altcoinech je naprosto typické, že se hrozně dlouhou dobu prakticky vůbec nic neděje a pak za nějakou krátkou dobu přijde pumpa nahoru. A přesně to je ten problém, protože pak přijde zase ta, ta pumpa dolů, jo. Vy tady celou dobu můžete třeba čekat v těch altech, pak si řeknete, no nemá to smysl, já to prodávám, pak přijde ta pumpa, vy si klasicky ří, můžete říct, jo, tak já teda jdu do těch altcoinů, tady to nakoupím a jdem dolů, jo. Takže to je přesně problém nějaký způsobem psychologie těch altcoinů. Na altcoinech úplně na rovinu se dá vydělat prostě nejvíce, nejvíce peněz a nej, nejlépe těch kapital, ale už to vyžaduje z mého pohledu nějaký způsobem nějaký pokročilejší, pokročilejší skill, tak který já počítám, pro mě je pokročilejší skill, nějaká ta výhoda nad trhem je pro mě ta technická analýza. Pro někoho to může být samozřejmě, pokud je tady někdo, kdo rozumí těm altcoinům a těm projektům a to, co dělají a proč to dělají a zná nějaký ten management a tom, proč ne. Já způsobem v tomhle tom na říkám, že já se nevyznám, ty, ty, projekty nesledu a ty lidi, vím, že ty, ty altcoiny jsou dost často založené na nějakých marketingových akcích a že to 90% je marketing a pak 10% je vlastně to, co jako vůbec dělají nebo co se snaží dělat. Většinou ani nedrží termín, takže já nějakým způsobem nesleduju ty altcoinové projekty a je možné, že se o něco okrádám, ale já jsem tu svoji výhodu našel v té technické analýze. A určitě v těch pokročilejších fázích nějakých bull marketů jsou altcoiny určitě zajímavé, proto tam tyto, to, to ty mám, abych sledoval, jak je, jaká ta kapitalizace těch altů je zajímavá, jestli dejme tomu nějakým způsobem třeba ta jednička je pro nás zajímavá, to znamená, že je to nějaká třeba začáteční fáze, kde na začátku pumpí ten bitcoin, dejme tomu to Ethereum, pak se koukám, jak se to chová bez bitcoinu, a pak se chovám, jak se to chová bez toho Ethera v těch t trojce. Takže tak. To je proč, proč sleduju i tuto trojku, dosledí nesleduje, ale myslím, že pro mě pak zajímá, protože přesně tady vidíte, co se děje a dává vám to nějaký kontext do toho trhu. Takže takhle. Koukneme, koukneme na dominanci. Tady ten scénář je hrozně podobný o tom, čem jsem mluvil. A že máme ty range. Že máme ty range, který ten trh prostě sleduje a nějaký způsobem se s ním pere. Co se tady může stát? A vidíte, že tady máme jak sem rotaci pod tou spodní částí range. A to jsem vám přesně ukazoval těma rezistencema. Když máme tu rezistenci, jenom to rychle připomenu, nějaký způsobem ten trend a pohyb a ta rotace pod ní. Jo? Že to je nějaký způsobem vybírání těch objednávek a můžeme pokračovat výše. To tady vidím a klidně se to může stát. A to, že Bitcoin by šel nějakým způsobem nahoru, ta bitcoinová dominance, teda, to je velký rozdíl mezi Bitcoin a bitcoinová dominance, by šel Bitcoin nahoru, tak to nemusí být pro trh vůbec pozitivní, protože to může vysávat těch altcoinů, dejme tomu, že máme nějaké altcoiny, tak to může, a tady máme Bitcoin. To může vysávat ten kapitál z těch altcoinů a ty lidi v těch kryptech se můžou stahovat do toho Bitcoinu. To znamená, že pro ten trh to nemusí být nutně pozitivní, protože je ten bitcoin v nějakém pádu, který může potenciálně přijít, a zapadalo by to i do toho scénáře. Pokud by to byla nějaká sem rotace a pohyb nahoru, tak by to do pravděpodobně mohlo znamenat to, že ten kapitál se vylejvá do toho bitcoinu, a to znamená ve finále to, že pokud ten kapitál vylejvá do toho bitcoinu, tak je to nějakým způsobem risk of mod a ty lidé se bojí o svůj kapitál a vytahují ho pryč. Takže by to mohl být bearish scénář, i když pohyb na tom grafu. Nahoru. Tak myslím, že uh, ostatní dominance pro nás tuhle chvíli nejsou, nejsou zajímavé. Já jsem se nějakým způsobem koukal a nic úplně zajímavého, co bych vám tam ukázal, jsem nenašel. Takže jenom tady dáme pryč tohleto a jdeme dál. O tom Bitcoinu jsem tady mluvil dneska hodně, ale stejně se na to ještě podíváme, protože jsme se u něj pořádně nezastavili. furt sledovat ty sim si gapy, jo. Tady je, tady je, Marku, tady je jeden a tady je druhý. Jo, tady. Oba určitě zajímavé. Je to magnet a musíme sledovat, jaká je ta structure, jaká je ta pravděpodobnost. Furt, pokud někdo nějakým způsobem třeba teď v tom kryptoměnách je a nějakým způsobem třeba má strach po tomto propadu, furt se podívejte, držíme tu, držíme tu bully structure. Když si nakreslíme nějakým způsobem klasický higher, higher, higher lows, tak co nás zajímá, je průraz té struktury tady máme průraz, průrast struktury. Jo, vidíte, že tady je high a my jdeme nad něj. High jdeme nad něj. To je, to je uptrend, takhle se determinuje uptrend. My když se na to sem podíváme zde, tak tady vidíte nějaké high, průraz té struktury, nějaké high, průraz té struktury, nějaké high a furt ho držíme. To by byl problém, tak kdyby jsme zájeli pod toto low. Ještě to dám pryč a zvýrazním to lépe. Tady pod toto low, kde jsme si tu červenou zónu. Pokud bychom zajeli pod toto lou a uzavřeli pod něj, tak by mohlo dojít k změně té struktury. Tady průraz té struktury, tady už mohl bych návrat a mohli bychom jít níže. Tady víte, že tady je nějaký způsob a my, my, ten pohyb, který jsem kreslil, jdeme pod něj. Typku a jdeme pod něj. To se může stát tady. Nějakým způsobem máme lou. můžeme na něj narazit, tady na narazit nějaký pullback, půjdeme pod něj, pullback a můžeme jít To je to, co se tady může stát. Proto je to za mě absolutně klíčový level, tady to low, tady ten level, když ho roztáhnu, je to nějakých 26 590. To je ten klíčový level. Protože tady pod tím POC jsme, pravděpodobně ho zamítáme, pokud se rychle nevrátíme nad něj, jdeme tomu nějakých dvou, tří svíček, zůstane pod ním. Takže, takže tak. Jo, pak by tady byl přesně problém, to už se nechci opakovat, tady je přesně problém s tímto, s tímto liquid voidem, který bys mohl zaplnit a mohli se podívat až k tomu gapu. Tam by fakt záleželo na tom, jak bychom reagovali na tento klaster, toho volumu. Tam může to nějakým způsobem přepnout nějaký nižší timeframe a sledovat, co se na něm děje. Ale myslím si, že pokud je ten, tento level tento, tento, tento porazíme a potvrdíme, tak si myslím, že bude mít problém. Takže tak. Ještě se koukneme na Etheru. To bude poslední. A co vám tady ukážu na Etheru, je to, co jsem tady kreslil minule. A. Teď to neberte s nějakým svým chlubem, ale taky vám ukazuju, že nějakým způsobem, s nějakou pravděpodobností jsem schopný ten trh predikovat. S nějakou pravděpodobností říkám. Jestli vám někdo tvrdí, že vám predikne každý pohyb na trhu, tak vám keca. Já vím, že jsem schopný s nějakou pravděpodobností ten trh predikovat. A tady je to krásně vidět. Můžete si dohledat minulé video, tady jsem to přesně kreslil. Rotace, pohyb nahoru, nadvrh, nadvrh tohoto high, které jsem tady markoval. A tady jsem přesně říkal, bacha na to. Už všech těch high jsem kreslil, u všech těch grafů jsem kreslil to, že tady máme tu rotaci, tady máme nějaké high, my jdem nad něj a rotujeme nad ním, jo, problém, pohyb směrem dolů, vidíte ty modré šipky, které jsem tam naschvál nechal z toho minulého videa, vidíte, že tady jsem kreslil pohyb nahoru, když se podíváte, tak tady to pondělí 17. bylo tady, jo, tady bylo minulé video, tady to, tady to zelení zamarkování. markování, třeba tady jsem kreslil, tak jsem rotace nad tím high, Tady opravdu vidíte, skutečně, že nějaký následující den jsme rotovali, pak ještě část dalšího dne a pak přichází návrat tady k tomu, tady k té range, tady k té POC toho range. O Ethereum je to o kousek posunuté, protože to Ethereum je nakapitalizováno. A co já tady vidím, nějakým způsobem návrat k té range, tady, tady to POCčko to je level, pro který já si myslím, že si dojdem a je tam nakreslená i ta původní šipka. Tady vidíte, tady ta šipka, nějaký způsobem na těch 1800, což si myslím je level, kterého my se určitě dotkneme. Jak jsem tady vidíte, že teda ten trh nechává nějakým způsobem za ty gapy, když se stát, že pro nějaké ty gapy se vrátíme, ale určitě si myslím, že půjdeme se podívat sem v tomto Nemusíme se pro ně vrátit hned, můžeme dojít pro PLC níž a pak až se vrátí pro ty gapy. Když se na to podíváte, tak zde například byly také gapy a nevrátili jsme se pro ně hned. Tady jsme rotovali a pak až jsme se pro ně vrátili. Takže tak. Tak jo, to by od dne, ode, mě bylo dnes všechno. Já vám moc krát děkuji za pozornost, kdo jste to dokou, dokoukali až sem. Uh, určitě budu rád za jakoukoliv podporu, ať už nějakým způsobem komentáře, lajky a tak dále. Určitě mě můžete sledovat, podpořit nebo mi napsat na mých sociálních sítích. Dole mám, dole mám Instagram a LinkedIn. Takže tak. A moc krát vám děkuju za pozornost a mějte se hezky. Zase za týden. Ahoj.